Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je pan docent Radim Valenčík. Pane docente, já vás vítám a přeju vám dobrý večer. Dobrý večer a doufám, že ho nepokazím. No, já doufám, že se nám nepokazí technika, protože tady máme nějaký problémy. A teď už to snad bude v pořádku. Takže v první řadě, co říkáte na tu situaci, která nám tady hrozí, a to je ta energetická krize v podstatě. Tady se tvrdí, pan premiér tvrdí, že nemůže s tím nic dělat, že to je nařízení Evropské komise, přitom jiné státy, které jsou taky členy Evropské unie, tak to zastropovali a ty elektriky a plyny mají ti občani mnohem lacinější než my. Jak to vidíte vy? Tu příčinu vůbec, proč to máme tak drahý? Nám třeba osobně teď zvedli ČES zálohy o 200%. A prý to není konečná cena. No, já bych chtěl začít tím, že v současné době opravdu to není politizace problému, to je konstatování faktu. Máme mimořádně nekvalifikovanou vládu. Teď, když opomíneme všechny její bezpečnostní rizika a její morální aspekty a podobně, tak je to vláda, která je skutečně svým složením bezprecedentně nekvalifikovaná. Podle mě ti, kteří ji dosadili, a mně se pořád nechce věřit, že by to byl výsledek voleb, které by vyjadřovaly většinovou vůli národa, tam určité manipulace, ať už tedy koordinace s ústavním soudem, jednostranné pojetí médií při informování a podobně. Ale ti, kteří tu vládu sestavovali, kteří se snažili propasírovat ty osobnosti, tak podle mě to přehnali a tvořili vládu, která prostě není schopna zvládat současné problémy. Ona není schopná ani přemýšlet. Oni natolik preferovali Slyšíme se? Vypadlo nám to. Slyšíme se? Mě už se slyšíme. Signalizovalo, že tady byly problémy. Jo, čili ta vláda je skutečně mimořádně nekvalifikovaná a není schopna řešit současné problémy. Ona tomu vůbec nerozumí a drtivá část jejich členů, kromě těch protřelých, což je asi ministr spravedlnosti Blažek a ministr v současné době práce a sociální věcí Jurečka, tak jsou lidé, kteří nemají žádné zkušenosti a spoléhají na to, že bude stačit, aby dělali to, co se jim řekne, že by měli dělat, a ono to prostě ukazuje se, že to nestačí. Tady opatření k nápravě jsou, oni budou kvalifikovaně předneseny v sobotu, já myslím, že třeba Ivanovský je schopen je formulovat naprosto konkrétně a naprosto realizovatelně. Já jsem ho slyšel minulý pátek ve Štětí, kde se ten pořád nahrával, lze si ho i stáhnout, měl jsem tu čest tam se toho také zúčastnit. Takže odchod z lipské burzy, nekupovat ruský plyn přes prostředníky, ale napřímo. Málo kdo ví, že třeba i to, co se říká, že takzvaný norský plyn, to je v podstatě také ruský plyn, čili chovat se tak, jako se chová Orbán, případně některé kroky, které použili v Bulharsku a podobně, ale ne za každou cenu nebýt papežštější než papež a dopouštět naprosté absurdity. Proč bychom měli kupovat něco šestkrát předraženého, když je to stejně ten původní ruský plyn? No takhle, ono to je velice zajímavý, protože já jsem se dneska dočetl, pane docente, že ten plyn, který zatím šel do toho Německa, tak šel Nord Streamem 1, i když tam byly ty problémy s těma turbínama, ale dnesním dnem ten Nord Stream ruská strana zastavila právě kvůli nějakým problémům. To znamená, Nord Stream 2 nechtějí a nesmějí Němci spustit kvůli tomu, že jim to zakázali Američani. A Nord Stream 1 nejede. Takže
budeme tady vůbec nějaký plyn mít? No tak to záleží zase na nás. Prostě řešení existuje. Kupovat ten stejný plyn, ale přes prostředníky a nazývat to, že tím bojujeme proti někomu, tak je absurdní, to asi si v tomto rozumíme. A teď jde o to, aby to, co nejdříve vláda musela začít respektovat, že toto řešení existuje. O nic jiného nejde. Jestli do toho ta vláda bude dotlačena, kdy, kým, to záleží hlavně momentálně v tuto dobu na nás. Myslíte si, že dotlačit k tomu vládu, aby jednala, napomůže ta demonstrace 3.9.? Já si myslím, že je to velmi reálné, že to je možné. No, protože tady momentálně těžko spoléhat na něco jiného. Musíme spoléhat v současné době sami na sebe, na schopnost našich lidí používat rozum a bránit se proti skutečně velmi vážným existenčním rizikům. Víte, já mám totiž trochu problémy s tím, že by se ta vláda těma demonstracemi dotlačila, a vycházím z nedávné zkušenosti, když proti Babišovi byly demonstrace milionů chvílek, tak na Letné bylo 250 tisíc lidí, a když se ptali novináři Babiše, co na to říká, tak on jim řekl, ať si demonstrujou, já na to neříkám nic, ať si dělají, co chtějí, vždyť máme demokracii a tam se demonstruje. To znamená, že ani těch 250 tisíc lidí s ním vůbec nehlo. A já, když a je to oprávněně, to je úplně jiný typ demonstrace. To byla demonstrace, která byla koupená, která nevycházela z toho, co lidé tehdy reálně pociťovali. Lidé se tehdy necítili ohrožení. Babišova vláda nedělala nějaké hrubé chyby, chovala se jako řádný hospodář k naší zemi. A teď je situace, kdy se lidé ocitají skutečně v ohrožení. To je úplně jiná situace. To je. Ale mně se jedná spíš ne o ty lidi, protože těm ty chápu, a jsem přesvědčen o tom, pane docente, že zatím nemáme topnou sezónu, takže ta největší nevůle s touhletou vládou začne, až se bude muset začít topit, to znamená na podzim, na začátku zimy. Ale mně se spíš jedná o postoj této vlády, tak jak vidím, jak se chová arrogantně a protilidově, jestli si z toho vůbec něco bude dělat. Já myslím, že ona v současné době, jak to říct slušně, má sevřeno to, že vůbec není klidná a že si uvědomuje tu vratkost svého postavení. Také v mezinárodním srovnání tato vláda je nejméně uznávanou vládou vlastním obyvatelstvem ve srovnání s vládami ostatních zemí. To jako může svádět na Babiše, ale tady toho moc nesvede, že jo, to jako je fakt, který je faktem. A ta vláda se s tímto prostě bude muset nějak na to reagovat. My vidíme, když odešel pan Mlejdek, že se nadále požaduje odchod Rakušana, protože prostě už je dneska jasné, že o tom všem věděl. Tak já mám spíš obavu z jiné věci, že my teď se na všech zhromážděných skloňuje to, že musíme být jednotní a v jednotě je síla a jak je důležitá jednota, ale ta cesta k té jednotě nebude jednoduchá. Tady stále si někteří představují, že jednotu stačí nějak oddeklarovat, ale ono jednotu je potřeba vytvořit. Jednota je výsledek promýšlení reality. Jednota je to, že víme, na čem se zhodujeme a proč se na tom zhodujeme. A tady v první fázi se mnozí pokusí vyzkoušet jednoduchá řešení a v tom já vidím veliký problém současný. No právě, já v té, správně říkáte, na té jednotě se musí pracovat, ale já tady tu jednotu zatím nevidím, protože
vidím to, jak byly postaveny kandidátky teď do senátních voleb na září a do komunálních voleb. Konkrétně tam existuje podle mého názoru skvělá dohoda, která měla být už dávno mezi Trikolorou a SPD, že se dohodli, že v různých okrscích senátních dají své kandidáty společné. To znamená, že tam, kde bude kandidovat na senátora člen SPD, nebude stavět kandidáta pro Trikolora, aby se ty vlastenecké hlasy netříštily. A naopak, ovšem u jiných stran ta dohoda nebyla, protože třeba jsou místa, kde proti sobě kandidují jak kandidát Trikolory a proti na druhé straně kandidát pro. To znamená, přesně ten případ, který byl v těch minulých senátních volbách, vždycky se volí do třetiny, kde se vymlátili mezi sebou, abych to řekl lidově, tito vlasteneští kandidáti, no a tahle ty sluníčkáři, ty voliči pětikolky, volili jednoho kandidáta, no a ten se tam dostal. Tak v tom já vidím problém. Ano, to je seriózní problém a nebude tak jednoduché ho řešit, ale já jsem i v tomto případě optimista. Prostě my se budeme za pochodu učit a pakliže se podaří za pochodu se sjednocovat, tak, a to se dříve nebo později podaří, tak začne docházet ke změnám, k lepšímu a je potřeba také mít tu představu o tom, jak postupovat, které budou prioritní kroky nápravy, to také nemusíme vidět všichni v tuto dobu ještě zhodně a čím začít, čím pokračovat. To budou otázky, které budou poměrně brzy velmi aktuální. Vy jste analytik, máte analytický mozek. Já tady propsazuju už delší dobu jednu věc. Ta opozice, které jde o národ, o vlast, o zemi, o lidi, protože tady opravdu nám hrozí existenční nebezpečí, tak je vytvoření stínové vlády obsazené na jednotlivých rezortech skutečnými odborníky. Tito lidé tady jsou. Sám jste vzpomenul Ivana Noveského, já přidám Vladimíra Štěpána, Zdeňka Jandejska, pak jsou tady přes dopravu odborníci. A tito lidé by se měli domluvit, měli by vytvořit zaštítěné nějakou stranou nebo já nevím, nějakou skupinou stínovou vládu a okamžitě zveřejňovat, byť by se nedostali do médií mainstreamových, tak na alternativě, protože i tu poslouchá hodně lidí. Podle posledních průzkumů už 30% lidí nevěří mainstreamu a spíš poslouchá alternativu. Já vidím nárůst posluchačů i u nás. Tak tam by měli říkat, toto udělal pan ministr ten a ten špatně, takhle se to má udělat. Krásně to nastínili tito odborníci ve fantastickém panelu v Příčovech, který moderoval Standa Novotný a vystoupili tam právě tito odborníci. A já si myslím, že ta stínová vláda by měla říkat této vládě, legální, tady jste udělali chybu, takhle to má být a takhle to má být. A nemyslíte si, že toto je jedna z cest, jak bychom mohli tuto vládu rozkolísat? Určitě, to je základní předpoklad, že budeme pokud se týká každého problému, který se vyskytne, tak jak se průběžně projeví, tak budeme předkládat alternativu kvalifikovanou, za kterou budou stát odborníci. To je i smyslem třeba toho hnutí Kudy z krize, že jo, které vzniklo a které určitě přispívá k tomu procesu tříbení názorů těch, kteří si uvědomují, že tak toto dál asi nebude moci jít. Ta vláda byla připravena i k tomu, aby plnila zahraničně politické funkce. Je třeba dneska zřejmé, že ona se snaží zneužít svého předsednictví i k tlaku na Německo, aby ani Německo nehájilo svůj národní zájem, pokud jde o zabezpečení země surovinami. Až tam to takhle došlo. Evropa, který máme na mysli Evropská unie, je přece ten, kdo nejvíce odnese to, co se tady připravilo. To je velmi
nedobrá situace. A naše země to odnese ještě zase více než průměr Evropy. Ano, takže ano. Nejvyšší čas se bránit, nejvyšší čas je pochopit, o co jde, jak vůbec k takovéto situaci mohlo dojít a vůči všemu předkládat alternativy, které jsou z části známé, ty první kroky, a z části se budou muset vytvářet za pochodu, ale na tom není nic špatného. Takhle běžně funguje každá velká změna ve společnosti, a protože tahle vláda se bude patrně držet zuby nehty, tak ta změna potom samozřejmě bude o to, může být o to větší, výraznější, což já si tedy z určitých důvodů nepřeji. Já mám radši, když změny probíhají postupněji, ale s tím se asi nedá nic dělat a musíme počítat s tím, že ten vývoj může být od určité chvíle velmi, velmi dramatický, ale přitom ta orientace na to, abychom zajistili ten vývoj co nejpoklidnější, tak to ze zásadních důvodů musí být, jestli si rozumíme. Ano, rozumíme. Jo? Pan ministr spravedlnosti Blažek ve svém nějakém rozhlasovém nebo televizním dokonce projevu, já jsem to jenom četl na internetu, prohlásil, v podstatě hovořil proti této vládě. On řekl, že pokud se nebude řešit v podstatě nesplatitelné ceny energií, mám na mysli všechny druhy energií, včetně pohonných hmot, takže by to mohlo vyústit až ke změně režimu. To řekl ministr této vlády. Myslíte si, že to byla taková první vlaštovka na to, že by tato opravdu nejhorší vláda od roku 1918, tak to vidím já, takže by mohla začít trošičku přemýšlet a začít se chovat trošičku pro lidi a ne, jak říkala paní Pekarová Adamová, která tam vůbec ve čele sněmovny nemá co dělat podle jejich svých názorů, že tato vláda není pro lidi, že lidi se musí postarat o sebe sami. Samozřejmě to jsou takové úlety, kterých si lidé všimnou, ale takhle, vláda je přece definovaná premiérem. A já se domnívám, že tato vláda není schopná zvládat svoji roli, zejména právě proto, že ten premiér patří, a bohužel patří mezi ty, kteří mírně řečeno nezvyšují ten intelektuální potenciál vlády. Já, když jsem říkal, že jsou tam dva protřelí ministři, tak jsem měl na mysli právě samozřejmě, a jmenoval jsem ho také, ministra spravedlnosti Blažka, který pocítil určitou zodpovědnost za to nedopustit, aby ten vývoj nabral příliš dramatické obrátky. On na to je přece jenom zkušený. Není sám, podobně si všiml tak včera také člověk, který už v politice nějaké zkušenosti má. Mám tím na mysli bývalého ministra Kubu a bývalého předsedu ODS Kubu. To vystoupení bylo zrovna tak velmi až neočekávaně razantní. Takže ono se něco bude dít, to řešení se hledá a to hledání samozřejmě vždycky má tu podobu toho, že když se to moc rozjede, pak se to obtížně zastavuje. To znamená, my bychom to i se do těchto změn pustili, no a co když se nepodaří ty změny zastavit potom, jo? Čili podle mě i toto se zvažuje a zvažuje se patrně dost intenzivně, jo? Ono taky už se začíná bouřit v ODS samotné ze spoda a je to dobře, protože i v té ODS jsou lidi, kteří, jak vy s oblibou říkáte, mají analytický mozek. A byl tady otevřený dopis člena ODS z Libereckého kraje, Minčice, myslím, že se jmenoval Minčic, který napsal panu premiérovi, že mu jako člen ODS a jako člověk žijící v České republice, obyvatel České republiky, dává padáka. Že ho v podstatě jako svého zaměstnance, protože stát si platí, lidi si platí svou vládu, tak že ho odvolává. Myslíte si, že podobná vyjádření z těch stran té pětikolky by mohla
pomoci rozkolísat tu zatím jednotu a že by opravdu ti nejvíce, tak oni by museli odejít všichni, protože mi řekněte, kromě ministra Blažka, kdo tam je zkušenější a kdo tam je trošičku fundovaný za ministra. Já žádného takového nevidím, kromě toho Blažka, a ten zase má určitý morální kodex jaksi pokřivený. No, to uvažujeme úplně shodným způsobem, ale já nechci zase současné vládě nějak radit, to s tím se budou muset popasovat oni. Naším úkolem podle mě je soustředit se na to, aby si lidé uvědomili, že takhle to dál opravdu nepůjde a že sami ti, kteří v té vládě si to uvědomují, že to takhle dál nepůjde, nemají dostatečně velkou sílu, aby tu změnu prosadili, že třeba oni musí také spolíhat na to, že veřejnost dá o svých preferencích, o své nedůvěře této vlády vidět. Tak myslím, že dneska je 31., jestli se nepletu, tak zítra je hlasování o nedůvěře vládě. Myslíte si, že to má šanci projít, protože 98 poslanců je v opozici, když počítám i ANO, které neřadím do 100% opozice, a že by se tam 3-4 členové ODS mohli, řekneme, no, pochlapit a přidat se k ním, aby tato vláda tu důvěru nedostala. No nevím, jestli můžeme používat slovo pochlapit. Není to příliš negendrovský vyjádření? No, tak poženštit a pochlapit. Jo, jestli se nedopouštíme něčeho, aby nakonec nám ten pořad nezakázali, protože jsme použili slovo pochlapit. Jo? Hmm. No. Tak oni dneska už zakazují úplně všechno. Ne, to jsem spíš žartoval. To se dá jako těžko odhadovat, co se zase v hlavách těch lidí děje, že jo? To přece my do těch hlav nevidíme, že jo? Ale určitě o tom se intenzivně přemýšlí i v řadách ODS a hledá se nějaké průchodné řešení současně s celkem s pochopitelnou obavou, že by se to mohlo utrhnout a že by to mohlo přerůst v něco, co by se potom obtížně zastavovalo a co nikdo ze současných šíbrů patrně v ODS taky nechce, že jo. Takže to tam dneska probíhá. Já bych to nechal na nich a věnoval bych se spíše teďka v tu chvíli jiným otázkám trochu. No takhle, to jsou otázky, které zajímají většinu lidí, protože já nevěřím, že by tato vláda se tak, řekl bych, smátořila, abych byl genderově neutrální, a aby udělala to, co udělali třeba Slováci, kteří mají jenom 30% v energetickém, v tom jejich, v té firmě, jako je u nás ČES, ano. A přesto si zabezpečili, že ty firmy, ty výrobci elektřiny a distributoři mají zastropované ceny a jsou ty ceny přijatelné. Pan ministr, premiér, tedy pan ministerský předseda Fiala říkal, že byť Česká republika vlastní 70%, já mám takový mluvím, že vlastní 72%, ale je to jedno, ty 2% už nehrají roli, takže si to nemůžeme dovolit, protože bychom poškodili minoritní akcionáře, kteří na tom samozřejmě šíleně vydělávají. Jo? A když se člověk podíval, kdo to vlastně ten minoritní akcionář je, těch 30%, no tak jsme zjistili, že jsou to povětšinou americké a německé fondy a menší firmy. No tak mi řekněte, pane docente, co brání české vládě, která má většinu, aby zastropovala ceny bez ohledu na výdělek těch minoritních akcionářů, nebo potažmo, aby jejich 30% podíl odkoupila. Ano, no a to je právě jeden z příkladů naprosté nekompetentnosti té vlády, když ta vláda ani neví, co si může dovolit. Ona neumí nic jiného, než poslouchat.
To je právě to. To pořád opakujeme. To je vláda nesvéprávných. Jo? Musíme si uvědomit, že to není. To nejsou normální lidé, kteří jsou schopni uvažovat dané zodpovědnost. Oni dělají to, co se jim říká. A tam nemůžeme čekat, že oni se budou chovat jinak. Já sami ještě razím další heslo a je to moje další otázka, protože vy jste známý analytik, takže váš názor mě osobně velmi bude zajímat. Já totiž tvrdím, že tato pětikolka je moc dobře si vědomá, že při jakýchkoliv výkyvech, při jakémkoliv, řekněme, problému a eventuální ztrátě důvěry a hrozbě předčasných voleb, by se většina těchto lidí, kteří tam teďka jsou dosazení, o tom jsme hovořili už několikrát, proč, takže by se tam nedostala. Je tedy možné, že by se mohla díky podzimním komunálním volbám, kdyby se opravdu nevolili žádní zástupci té pětikolky, kteří jsou většinou na placených funkcích na těch obcích a městech, takže by se mohlo ta pětikoalice zevnitř a ze spoda rozkolísat natolik, že by nakonec došlo k rozkolu, podobně jako se to děje na Slovensku, a že by mohlo dojít tedy k demisi premiéra, který byl tím vlastní stranou vyzýván. Jak vy to vidíte, výsledky těch voleb podzimních, jestli byste... To je jeden ze scénářů, které se nepochybně očekávají. Dokonce ten scénář může být využit právě i těmi silami uvnitř třeba ODS. Já vždycky říkám, buď to štípneme my je, nebo oni nás. Mm-hmm. Rozeštvat lidi, kteří jsou naštvaní, není zas takový problém. Na to stačí různé nástroje manipulace, které jsou k tomu používány. Na to stačí právě to, že se podcení ta přípravná fáze, to názorové sjednocování, že se nepodaří vytvořit něco, na čem je možné se dohodnout. Tady jsme se dost opozdili, tady ten vývoj neprobíhá úplně ideálně, takže ta nejbližší situace může právě být tímto deficitem poznamenána a oproti tomu stojí ta šance, že dneska si spousta lidí uvědomuje, že ta ODS, že to už není ta stará ODS, ta která byla, jejíž úspěch byl založen mimo jiné na kvalifikovanosti těch lidí určitém a že je s tím potřeba něco dělat. Já jenom ještě jednu takovou věc. Když jsem říkal, že buď štipneme my je, nebo oni nás, a podle toho, komu se to podaří, tak tam se bude ten vývoj v té dohledné perspektivě odehrávat. Tak vždycky říkám, uvědomte si, že to je reálné. Vždyť přece, kdo je dneska takovým nejkrásnějším, nejilustrativnějším příkladem toho, kdo se ze státotvorného, ale ve smyslu toho státotvorného protinárodního pozice dostal do pozice boje za obranu národa a to velmi podstatným způsobem a velmi významně v tom pomáhá. No to je přece Václav Klaus. Václav Klaus je typický příklad toho, jak ten vývoj událostí, kde se dostávali lidé, kteří stále méně hájili národní zájem a kteří byli stále více nekvalifikovaní. Mimo jiné Václav Klaus neustále na sobě pracuje, on do dneška čte pravidelně špičkové časopisy v oblasti ekonomie. Vždycky je jeden z prvních, kdo si uvědomí, co, o čem se diskutuje. Takovýchto lidí je víc a to sjednocení musí probíhat na poměrně široké bázi. A čím ta báze bude širší, tak tím projdeme tím úskalím s méně odřenýma ošima nebo bez větších ztrát. Si uvědomíme také, že třeba jedním z vystupujících na Václavském náměstí v sobotu bude děkan Národohospodářské fakulty Ševčík. Tak já jsem dostal od pořadatele seznam, ale Miroslava Ševčíka jsem tam neviděl, to je další člověk. Já to považuji za velmi pravděpodobné. Měl by vystoupit v té
druhé části. Tak by to bylo velmi dobré, protože docent Ševčík je jeden z těch lidí, s kterými já jsem tak, když jsem si sestavoval v duchu takovou tu stínovou vládu, tak by tam měl figurovat stejně jako vy. Jo, to jsem si tam tak dostával lidi odborníky. Ale další otázka. Pane docente, co říkáte na postoj prezidenta Miloše Zemana ohledně této situace, kdy jde opravdu skutečně těm lidem, těm spodním 10 milionům, jak on kdysi rád říkal, tak jde skutečně o přežití. Jo. Jak vidíte vy teď, jak se chová prezident Miloš Zeman a jeho roli v tomto problému, který tady na nás čeká? Tak já řeknu to takto. Já z jeho názory na příčiny války na Ukrajině nesouhlasím. Já tady souhlasím naprosto s tím, jak ty příčiny popsal Klaus. Stačilo, aby Evropská unie hájila zájmy Evropské unie. Stačilo, aby Evropská unie trvala na splnění minských dohod a k žádné válce by nedošlo. Jo? Na tomto stanovisku si stojím. A to, že samotná Evropská unie porušila své vlastní požadavky, to, že samotná Evropská unie ustoupila z pozic, kterými brání se zájmy Evropské unie, tak to považuji za jeden z dokladů toho, že Evropská unie je obsazená figurkami, se kterými je manipulováno podobně jako s naší vládou. A já si myslím, že to, jak vystupuje prezident Zeman, patrně i pod tlakem svého okolí a patrně pod tlakem obav jeho okolí z toho, co bude, až mu skončí funkční období, tak se dostal na pozice naopak toho, že se stává de facto součástí toho establishmentu, který ten vývoj dovedl, kam ho dovedl. Tak, to se nám, to rád vás slyším, protože já jsem 9 let a víc jak 9 let plně stál za prezidentem Milošem Zemanem. Tady v rádiu jsme při obou volbách mu dělali v podstatě PR, ale v posledním roce já jsem si říkal, že člověk, jeho rozhledu, jeho moudrosti, jeho inteligence v posledním roce bude moct dělat své v podstatě funkční jeho období, protože už nemůže být zvolen, takže nemusí dělat populistické kroky, že nemusí dělat nikomu žádné ústupky a že bude hájit to, co dělal, tedy hájit zájmy České republiky a zájmy jeho lidu. Bohužel on ten poslední rok se opravdu přidal na tu druhou stranu a je teď protilidový a protivlastenecký. A myslíte si skutečně, že to je tím, že si kupuje odpustky, protože on sám je tedy doživotně imunitní, no má doživotní imunitu, ale pro ty své spolupracovníky, že si kupuje u této vlády odpustky, aby po nich po skončení jeho mandátu nešlapali? Já si myslím, že zase to kupuje ne u této vlády, ale on má přece jenom jako prezident poměrně intenzivní kontakty se zahraničím a že tady je pod tlakem toho svého bezprostředního okolí z hlediska toho tlaku, který je vyvíjen na něj samotného. Jo? Mm. A to je čitelné v řadě věcí. Já si myslím, že když jsem srovnal třeba kdybychom srovnávali Zemana a Klause, tak je přece také vidět, že Klaus vlastně za to, že on je jeden z mála politiků, kteří se neskazili v politice, ale který v politice vyzrál, to je zajímavý docela. Já myslím, že on udělal jedinou velkou chybu, já do toho nechci kecat a nemám právo ani do toho kecat, ale já si třeba myslím, že kdyby on se postavil do čela Trikolóra, byla v parlamentu a s dostatečně bezpečným počtem hlasů. Tak co ho udělalo tím, že v té politice se neskazil, a tady bych se chtěl obrátit na všechny posluchače, aby se opravdu nad tímto zamysleli, zejména ti mladší, že on studuje a skutečně pracuje na sobě. A nelze žít a chápat a snažit se pochopit dobu bez toho, aby člověk studoval kvalitní zdroje,
aby neustále se snažil mít tu svoji mysl otevřenou. To budeme strašně potřebovat každého člověka, který toto dokáže. To je jedna věc. A druhá věc, že budoval tým lidí kolem sebe na základě toho, co ti lidé znali, jak také přistupovali ke svým vlastním schopnostem, ke svým vlastním znalostem. A jemu se podařilo vytvořit ojedinělý funkční tým, který pořád ještě v tom Institutu Václava Klause pracuje. Ale to je výsledek písemných výstupů, to je výsledek diskuzí, že jo, známý CEP, kde byli zváni nejlepší intelektuálové u nás různého zaměření, aby se pospořili o klíčových otázkách, a ten CEP měl nesrovnatelně vyšší úroveň než nějaké otázky Václava Moravce nebo tady tyhle ty šaškárny. Že jo. Já jsem na ty CEPy k té Elišce Junkové do toho autoklubu naproti hlavnímu nádraží s obrovskou radostí chodil a byl to vždycky zážitek. A to je proto ten výsledek toho, že ten politik zraje, má otevřenou mysl a je schopen se orientovat. Tak já teď řeknu něco, protože jsem se bavil s člověkem, který je velmi blízký Václavu Klausovi a ví podrobnosti, tak to pro vás a pro naše posluchače. Václav Klaus v podstatě byl duchovním otcem Trikolory, a měl za to, že bude v Trikoloře hrát významnou roli. Bohužel tam došlo, a to mám právě od těch lidí, kteří tam jsou v té blízkosti, došlo tam k mezigeneračnímu sporu o místo na slunci a mladý Václav Klaus tatínka v podstatě odstavil z toho, že ve vedení, on nechtěl být předsedou, on chtěl být členem toho vedení. Takže ve vedení nebude a že bude jenom externím zahraničním spolupracovníkem, takže on odtamtud v podstatě odešel. Já jsem taky přesvědčen, pane docente, že kdyby byl v čele Trikolory Václav Klaus starší, tak Trikolora dneska byla velmi silnou parlamentní stranou. Tak, určitě. Ale kdyby, na to je takový nějaký přísloví, který dokonce má i tu vulgárnější verzi, jo? Radši pojďme uvažovat o budoucnosti. Tak se hned zeptám rovnou. Blíží se nám valem, se nám blíží volby prezidenta republiky. A z těch kandidátů, kteří se teď prezentují, tak mi jde, abych se vám přiznal, docela husí kůže po zádech. Zeptám se vás, zdali si myslíte, že ještě má čas, stejně jako Andrej Babiš váhá, ale myslíte si, že by Václav Klaus, starší, mohl jít kandidovat na dalšího prezidenta České republiky po Miloši Zemanovi? Já bych ho volil. Já taky, ale jestli tam půjde. O fyzickém věku, to je i o životosprávě a právě o tom celoživotním studiu. Spousta lidí, kteří se dožili vysokého věku, tak se dožilo právě, protože neustále, nejenom, že měli dobrou životosprávu, ale neustále na sobě duševně pracovali. A toto tělo vnímá a je schopno se lépe udržovat a pomaleji stárnout. Takže jeho fyzický věk mě tak nezaráží. Samozřejmě narazí se na to, že dál nějakou amnestii kdysi, že jo, že se zase bude dramatizovat, jak ta privatizace proběhla, i když ona všude proběhla většinou ještě hůř, že ta myšlenka, že když už to dopadlo tak, jak to dopadlo, tak je potřeba, aby to bylo rychle. Ne, je zase, má něco do sebe, to těžko bychom hledali příklad lepší provedené privatizace ve srovnatelných zemích, čili myslím V4, že jo, nebo V2, protože můžeme se srovnat s Poláky, s Maďary, můžeme se srovnat trochu se Slovinskem třeba, tak tam nikde neproběhla ta privatizace lépe. Jeho šance asi nejsou příliš velké, jako politolog bych byl skeptičtější, ale rozhodně vstup do voleb by mohl něco znamenat. Pokud se týká toho, jak ty volby dopadnou, tak tam bohužel musím souhlasit s tím, co se uvádí, že první kolo by měl bezproblémově vyhrát Babiš,
A otázka je, že v druhém kole to nemusí mít vůbec jednoduché. Ale za určité situace a také závisí, jak dopadnou třeba současné volby, že jo, těch několik voleb, které jsou vázány spíše regionálně, tak ty také mohou něco ukázat, také se ukáže, si budou třeba referendem o to, že s touto vládou ne, že jo. To může tam taky prostě volit kohokoliv, i když to třeba bude ne ideální, ale demonstrativně okázale nevolit žádnou ze stran, které vedou naši zemi do pekel, navíc ještě velmi chladných pekel, takže to není vůbec příjemné. A ani pokud jsou v koalici s někým. Víte, já když sleduju ty kandidáty, tak tam několik z těch, co už ohlásili kandidaturu a co už sbírají podpisy, a tak já tam vidím několik lidí, které bych mohl označit jakoby provlastenecky cítící. A je mi z toho trochu smutno právě prosté roztříštěnosti. Podívejte se, v tom prvním kole se mezi sebou vymlátí například paní Alena Vitásková, protože ta bude soupeřit o voličské hlasy s Josefem Skálou, a může z toho, a to je moje otázka, co na to říkáte, že se tady může z toho těžit taková dáma v pozadí, taková česká Čaputová, kterou nikdo neznal, teď její obrazy jsou, nebo billboardy v Praze pořád vidět, tak neobáváte se, pane docente, že bychom dopadli tak jako Slováci, kteří tam mají tu strašlivou Čaputovou a my tady měli tu strašlivou Nerudovou? No, já si myslím, já se teda trochu divím, že jde do toho rizika kandidovat na prezidenta, protože tam bude každý propírán. To spousta lidí si myslelo, že je ta média přikryjí a že se jim nemůže nic stát, že se to neproflákne, ale zase ten problém na Mendlově univerzitě s kupčením z doktorských titulů, a doktorský titul, to není ten judr na zvonek, jo, nebo dr vota na zvonek, to je něco jiného. PhD je dřina, kde musí ten člověk mít i vlastní renomované publikace a kde to musí nastudovat. Já myslím, že jsem zatím přivedl k titulu PhD 4 doktorandy, někteří jsou na cestě, a to byla vždycky obrovská dřina, nejenom pro toho doktoranda, ale i pro toho jeho školitele vedoucího práce. Tak já si myslím, že to je tak difamující a to je tak bezprecedentní, že s tím může mít velký problém. Ano, jo, možná je to taková, to ti, co ji tam dávají, tak možná tím sledují i ne úplně ten zájem, aby byla prezidentem, ale aby byly nějakými skandály překryty ty prezidentské volby. Jo? Jinak já si to nedovedu vysvětlit. No, uvidíme. Máte nějaký tip na prezidenta republiky v tom druhém kole, kdyby... Já se teda také se zeptám jinak. Já osobně, můžu se mýlit, ale já osobně se domnívám, že do druhého kola prezidentských voleb se probojuje Andrej Babiš, který sice oficiálně ještě neohlásil, ale on má čas a dělá to chytře, to se musí přiznat. A bude tam podle mýho názoru generál Pavel. Z toho já mám ohromný strach. A teďka si řeknu, a tedy generála Pavla volit nemůžu, protože to je válečný štváč. Ale zároveň já nemusím ani Andreje Babiše. Tak teď, baboraď, co dělat? Takových lidí jako já je hodně. Aspoň nám to píšou. Už tam máme zase genderově to baboraď, jo? Dětku raď. S vaňkem se raď. Nebo s vaňkem se raď, ano, ano, ano. Nebo s vanicí. To je to taž, z vaněk, vanice. Ne, no tak já si myslím, že vždycky je potřeba jít volit menší zlo,
Ale uvidíme, jak to ještě všechno dopadne. To ještě všechno může být i jinak, jo? Může. Zatím já teda vedu podle toho, já to neberu podle výzkumu veřejného mínění, protože ty jsou cinknuté, ale víte, co sleduju? Já sleduju sázkové kanceláře a kurzy na jednotlivé ty nejznámější kandidáty. A právě tam ten kurz jasně hovoří, ty kurzy sázkové, protože ty sázkoví majitele těch sázkových kanceláří mají většinou informace, které obyčejní novináři a lidé nemají. A hlavně jim jde o peníze, že jo? Je veliký peníze. Mají v tom svoje peníze. Ano, ano. Takže... No ale zase, když jsme měli ten příklad s Čaputovou, teď ona byla vyrobena na poslední chvíli, kdy se ukázalo, že všichni kandidáti jsou neprůchodní, takže potom prošla jako volba z nouze a jako kandidát, se kterým se původně vůbec nepočítalo, pokud si pamatuji. No jistě, protože tam nasadili člověka, který věděl, že i kdyby vyhrál, takže se to nebude dělat, ten Štefovič nebo Štefanovič, nebo jak se jmenoval, tak ten tam byl jenom proto, aby bylo jasné, že budou ty Slováci volit tu Čaputovou. Ale zeptám se, proč propadl v prvním kole pan doktor Harabín? Já to dokážu těžko odhadnout. Já ho osobně znám. On má trošku radikálnější názory. Měl i významné funkce. Je to právník. Nevím. Neměl dostatečně kvalifikovaný PR za sebe. Asi ne. Asi neměl. Přesně tak. Takže máme 4 minuty do konce první hodiny. Já se vás zeptám ještě na jednu otázku, kterou se dá stihnout odpovědět. No, aspoň doufám, když tak to přetáhneme, nedá se nic dělat. Pane docente, všechno směřuje díky té takzvané válce na Ukrajině, protože všechno to, co nemá vůbec s tou válkou nic společného, tak se hází na tu válku. Všechno směřuje k tomu, že se zhroutí, pokud se Evropská komise a Evropská unie nevzpamatuje, že se zhroutí evropská ekonomika. Myslíte si, že se může tím kolapsem ekonomickým rozkolísat i Evropská unie jako taková? No, rozhodně to poznamená další vývoj Evropské unie. Já bych přirovnal současnou dobu k přelomu 11. a 12. století, kdy docházelo k boji o investituru se všemi těmi vztahy a šarvátkami a válkami a konflikty, které byly, tak v nějaké podobě nás asi čeká velmi turbulentní období vyhrocených vztahů mezi zeměmi, a to i zeměmi Evropské unie a uvnitř zemí. A o to důležitější právě bude, aby v naší zemi, zemi, která je svým způsobem pokračovatelkou odkazu Komenského z Havlíček, nebo Hus Komenský Havlíček, takhle bych byl přesný, myslím tím Karla Havlíčka, ale teda toho Borovského. Ano, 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 je mi to jasné. Já zase si myslím, že aby se to odlišilo, tak jak je Havlíčkův Brod, jo, tak by měl se Mníšek pod Brdy přejmenovat, protože on tam bydlí, Karel Havlíček, Havlíčkův Brd. To první písmeno bylo B. Jo, ano, ano. Aby to bylo jasné. Tak ti všichni měli obrovskou úctu k pravdě a k poznání pravdy prostřednictvím vědy právě. Jo? Oni uznávali Hus teologii, ale velmi filozofující teologii, Komenský vzdělání jako takové, a Havlíček Borovský už moderní vědu, kterou aplikoval i na společnost. Měl fascinující názory na ekonomii jako tuto oblast, to se málo kdy ví, a že toto je strašně důležité, aby jsme šli tímhle směrem, o toto se opřeli a projdeme tím turbulentním obdobím, a bude na každé zemi záležet, jak se s těmi civilizačními výzvami vyrovná. Ale u nás dneska čím bude ten vývoj dramatičtější, tím více bude potřeba apelovat na význam vzdělání a na to,
aby lidé se otevřeli svůj mysl a začali se vzdělávat. V tom si potom porozumíme mezi sebou a zvládneme ty zkoušky, kterými bude i náš národ procházet. A po přestávce, protože teď si dáme 10-14 hodinky přestávku, po přestávce se k tomu vzdělání ještě vrátíme a potom dáme prostor otázkám a připomínkám našich posluchačů, kteří můžete volat na známé telefonní číslo do studia Beta. Už píšete nějaké SMSky, jak tady vidím, tak potom, až my dopovídáme tu poslední otázku, na kterou se budu pana docenta ptát, to znamená otázku školství, tak už budeme jenom pro vás. Pane docente, zůstaňte prosím připojený a ze 8:45 se budu těšit opět na slyšenou, ano? Je po přestávce a já volám pana docenta Radima Valenčíka, slyšíme se? Ano, slyšíme. Tak ještě jednou, pane docente, dobrý večer. My jsme se posledně bavili, že je potřeba vzdělání, ale pane docente, úroveň českého školství za posledních 30 let trvale klesá. My jsme patřili mezi vzdělanostně, mezi 10 nejlepších, myslím, že jsme byli na 8. místě mezi vzdělanými národy a dneska jsme se dostali na 60. asi 2. místo. Nebylo by potřeba, aby se radikálně změnil systém školství tak, aby vychovával opět vzdělané lidi, kteří mají rozhled ve všech oborech a nejsou úzce specializovaní. To, co dneska vychází především z humanitních oborů, no, tak to je hrůza, když se podíváte jenom na ta jména těch nebo názvy těch prací, na ty jména. Jako máte pravdu, jsou strašně rád, že ta otázka byla takto otevřena. Já si myslím, že to je směřování, že to není náhodou, že tak, jak máme nejméně vzdělanou, nejméně kvalifikovanou vládu, teď jako na tituly se nedívejme, to, že někdo profesor a že byl rektor, tak to je spíše svědčí o úpadku vysokého školství. No, děkuji. Já říkám natvrdo a zatím si stojím. Tak to je cílená destrukce, protože s nevzdělanými lidmi se dobře manipuluje. Ano. A můžeme se klást otázku, k čemu došlo. Ono k tomu někdy došlo na přelomu milénia. Necelých 10 let před a necelých 10 let po už bylo dokonáno. A já to sledoval, jak to probíhalo, takovým prvním varovným signálem, ať se to líbí komu ne, nebo já si zatím stojím, byly dva projevy Václava Havla v Davosu a v Kalifornii, teď myslím, že to byl rok 92 nebo takhle nějak, nebo 91 už. Já jsem dokonce jsem tehdy psal knížku Lidem, ještě máte rozum, ta knížka je snad v 16. pokračování toho seriálu o vizi na mém blogu úplně ke stažení. A tam v úvodu jsem napsal, že jsem byl zděšen, když jsem tyto dva projevy si poslechl, protože tím začíná vývoj k něčemu, co následky čehož nedokážeme dohlédnout. Bohužel tyto dva projevy se nedají dohledat, já jsem byl i v knihovně Václava Klause, od které bydlím kousek, a nedají se v podstatě, nedají se získat, což je podle mě škoda. Teď ještě do přelomu a do toho roku 2002 byla snaha jít cestou postavení školství na vlastní nohy, protože se vidělo, že když bude ta závislost na státu příliš silná, tak destrukce státu se přenese i do destrukce akademické sféry. Takže tam byla snaha říct, ať jsou vysoké školy financovány podle toho, jak se uplatní jejich absolventi, měřeno jejich příjmem podle jednotlivých oborů. Prostě ukáže se, kdo jaké lékaře, kdo jaké techniky, kdo jaké architekty a podobně je schopen, jaká škola vypěstovat, jak je schopna vybrat lidi do těchto profesí, jak jim je schopna dát servis vzdělávací během studia a jak je schopna saturovat je nejnovějšími poznatky v oblasti uplatnění, kdy tím vzdělávacím produktem není jenom dobrý absolvent, ale je to celá absolventská síť, která
která umožňuje, aby se noví absolventi uplatňovali přes ty, kteří už se dobře uplatnili, aby se posilovala týmovost a tak dále. To bylo všechno připraveno, to bylo všechno smeteno a začala destrukce vzdělání. Ta destrukce má dneska šílené parametry a já se domnívám, že asi součástí toho procesu nápravy bude muset být i vytváření alternativních vzdělávacích struktur, které jsou dneska schopny podle mě dosáhnout úrovně univerzitního vzdělání, ale to se muset realizovat patrně. Ze začátku bude těžné získat zájem, na kolik lidé si budou potřebu celoživotního vzdělání uvědomovat. A je to důležité ještě z jednoho hlediska. Jestli můžu dělat takový 4minutový exkurs, máme na to tady prostor. Ano, ano, povídejte. Říká vám něco slovo mem a memplex? Ano, ne, ano. To je jedna z teorií komunikace, která říká, že tak jako v té biologické přírodě máme geny a ty komplexy genů vytvářejí organismy, které přenášejí tu genetickou informaci, tak v tom komunikačním prostoru existují také replikátory, které jsou poměrně stabilní, a to je jsou memy a komplexy memu neboli memplexy. A typicky memplexe může být náboženství nějaké, může to být kuchařka, kterou si žensky budou opisovat. Může to dobrý vtip být, kdy to nutkání ho vyprávět máte takové. Je to všechno, co je schopno se šířit, uchovávat svou identitu v tom replikačním prostoru. Může to být fáma, to jsou memplexy s poměrně jednoduché, s krátkou životností. Může to být vědecká teorie, která má specifické oblast šíření a tak dále. A ty memplexy jsou tak rozmanitou říši, jako jsou organismy v té biologické říši. Proč já tady tohle říkám? Ono na tom něco bude. Že tyto memplexy totiž podléhají také pravidlům přirozeného výběru. Vítězí ty, kteří jsou nejlépe přizpůsobeni prostředí. Jeden takový memplex, který já rád uvádím jako příklad, to je ten albánský počítačový vírus, to jste možná slyšel. To se vám v obraz, rozklikl jste maila, tam se objevil takový človíček namalovaný a říkal, dobrý den, jsem albánský vírus, vzhledem k technické vyspělosti své země skoro nic neumím, takže vás prosím, vymažte si 5 souborů a rozešlete mě na 5 adres. No to je prosbě nešlo nevyhovět, že jo? Tak to je typický memplex. Dneska už ten vírus vymizel jednak, protože to je takový ten, který má omezenou časovou tu, ale hlavně ta Albánie na tom není tak špatně, to můžu potvrdit, byl jsem tam a ta země zaznamenala velký, velký skok dopředu. A tam některé věry si uchovávají tu svoji identitu také tím, že se snaží toho člověka zapouzdřit, že on začne odmítat jiné názory. Jo? Já znám lidi, kteří věří určitému typu víry, určitému výkladu nějaké z těch standardních věr, ale oni se zablokovali a oni nechcou slyšet nic jiného. Což je v rozporu třeba s učením otců zakladatelů. Jo? Křesťanství třeba bylo vždycky otevřené. Jo? Naopak, křesťanství se po staletí trápilo otázkou racionálního důkazu existence Boží, což samo o sobě svědčí o tom, jak se neuzavíralo před tím myšlením sám Tomáš Akvinský jako jeden z vrcholných myslitelů. To je obrovská postava teologie. Ale některé typy náboženství, některé výklady náboženství, tak mají některé výklady ortodoxních ideologií, některé výklady určitých kvaziteorií, třeba takových těch katastrofických nebo konspiračních, tak mají tendenci se do sebe uzavřít a zapouzřit toho člověka. On už je potom přestává být schopný být přístupný argumentům. A to je špatné, protože jakmile člověk se zapouzří, uzavírá v bublině souvěrců, je to zdroj potenciálních konfliktů ve společnosti a snadno se takovými lidmi manipuluje. A jestliže budeme chtít ve složité době někam dostat, tak s tímto budeme muset také něco dělat. A já tady jinou možnost, než využít přirozenou přitažlivost a přirozenou autoritu vzdělání k tomu, aby člověk otevřel tu mysl a tím, že začne něco studovat, tak jak starší lidé třeba studují univerzitu třetího věku, ale já si myslím, že každý by měl
se otevřít studiu v jakémkoliv věku a komunikovat mezigeneračně a mít radost z toho, že třeba vidíme pomocí toho webu a dalekohledu dále, než jsme byli schopni vidět předtím, sledovat to, co se děje ve vědě, snažit se tomu alespoň v určité rovině porozumět dějinám vědy a tak dál, bude strašně důležité, protože pokud nebudeme dostatečně ideově připraveni, tak se nám nemusí taky nic povést. Hmm. A já si myslím, že právě to ničení toho školství je z tohoto důvodu, který jste uvedl teďka naposledy. Takže budeme muset připravit alternativní vzdělání. Přesně tak, nic jiného nezbyde. Tak já jsem dokonce přesvědčen, že lze matematiku vykládat tak, že bude pro lidi zajímavá. Teď matematika je náš jediný kontakt s nekonečným. To je jediný způsob, jak se dotknout, jak doslova si na to nekonečno sáhnout. A člověk by měl mít vždycky tu potřebu přesahu až do toho neomezena. Tak a teďka jdeme, vážení posluchači, na vaše dotazy a říkám, můžete už volat dotazy na pana docenta přímo do vysílání. První dotaz. Zdravím do studia, pánové. Pane Valenčíku, myslíte si, že pokud se větší část lidí neprobere z naivity, tak se tady nic nezmění? Díky za odpověď, Michal z Brna. Naivita je jeden parametr, se kterým je potřeba bojovat. Je potřeba bojovat i proti tomu, aby si lidé dělali iluzi o tom, že to půjde bez problému, aby si dělali iluzi o tom, že dojde k nějakému snadnému sjednocení těch sil, které si uvědomují potřebu nápravy. Je potřeba vůbec čelit těm, kteří budou přicházet s jednoduchými řešeními a říkat, my nepotřebujeme žádný teorie, žádný intelektuálství, my potřebujeme vzít vidle do ruky a hrnaně. Jo? A mezi nimi bude i spousta provokatérů. Takže rozloučit se se všemi formami naivity a začít brát ten život velmi vážně. Je to potřeba, zeptám se já tady ze studia na váš názor. Já tady hodně, mě chodí každý den okolo 150 mailů. Já se teď touto cestou omlouvám, že odpovídám jenom na některé z nich, protože to není v lidských silách na všechny odpovídat. Ale nabyl jsem dojmu, pane docente, že většina národa se upíná k jakémusi bílému princi na bílém koni, nebo k blanickým rytířům, nebo na spasitele, na mesiáše, který nás zachrání. A personifikují si to do jednotlivých osobností. A těm lidem oni věří, i když ti lidé s nimi mnohdy manipulují. Myslíte si, že to je průvodní jev toho, že nám začíná chybět normální analytický mozek, abych si řekl pro a proti, anebo je to jenom, řekl bych, pohodlnost myšlení? Je to svým způsobem pohodlnost myšlení, ale je to také určité zapouzření. Idealizování si určitého člověka je přece typický memplex. Jo? Když on se dostane k moci, tak vyřeší všechny problémy. No to je typický memplex, jo? Memplex omezujícího typu. On mě říká, já budu ctívat tohoto a všichni ostatní jsou špatní. No teď složím velkou poklonu, já jsem to dokonce i napsal jako článek na svém blogu, těm příznivcům Zemana. Když byly takové ty vyhrocené spory, třeba Zeman, Drahoš a podobně, že jo? Já jsem si tam všiml jedné zajímavé věci, že příznivci Zemana byli k Zemanovi kritičtí už tehdy, ještě když by naprosto všechno zvládal intelektuálně v nejvyšší kvalitě, abych tak řekl, v nejvyšším rozlišení. A stejně ti příznivci Zemana byli k tomu Zemanovi kritičtější než příznivci Drahoše k Drahošovi. A když došlo k tomu, co já se nebojím nazvat selháním toho Zemana, ne jednomu, ono to začalo už toho 24. února, tam už měl první nešťastná prohlášení. Ano. Já si to velmi dobře pamatuju, já jsem na to reagoval okamžitě ten týžden, v čem se Zeman mýlí, jo. Tak příznivci Zemana na to dokázali reagovat tím, že pokračovali v tom rozumném, co on udělal, i bez něj, jo.
že tam nebyli žádný hysterický, zradil nás nebo tak. No prostě má nějaký problémy, chápeme ho, zaslouží si určitou úctu, ale už se budeme muset obejít bez něj. Jo? A to většina příznivců Zemana takhle na to reagovala a já si myslím, že to svědčí o tom, že to byla opravdu intelektuální výkvět národa, protože to je příznak velmi silných osobností a to k tomu došlo v masovém měřítku. Rozumíme si, doufám. Ano, rozumíme. Přimluvíte mi naprosto z duše, protože přesně tak jsme tady v tom smyslu hovořili i v tom rádiu. Já jsem říkal, ano, tady to je opravdu velmi špatné, co udělal, já s tím nesouhlasím, ale zase nesmíme zapomenout kvůli jedné věci, a ono jich potom bylo samozřejmě víc, celý ten poslední rok je špatný, tak nesmíme zapomenout na to, co vykonal v těch letech předešlých. Takže já si myslím, že ti lidé, kteří to takhle, jak vy říkáte, hodnotili, tak ti opravdu patří k těm lidem a jsou, myslím si, že jsou povětšinou staršího data narození, kteří ještě mají v sobě ten analytický mozek, protože tak byli vychováváni a učení ve školách. Přesně tak, ale patří mezi něj mladší, ale hlavně si uvědomili, že nelze panikařit, že teď ho budeme muset zastoupit my, že teď se to přenáší na nás, jo? Ano. A to já považuji za ještě významnější. Jdeme na další SMS-ku. Dobrý večer vlastencům. Prosím vás, pane docente, jsme rádi, že jste ve vysílání. Konstatování. Pořady s vámi téměř pravidelně provází technické problémy. Nechcete vysílat přímo ze studia s panem Kapalem? Otázka, jak se díváte na demonstraci 3. září na Václaváku a budete tam? Píše zdravý posluchač René Bár. Pane René Báre, tady to není ničeho jiného, tady bychom došlo k technickému problému tady u nás, že se nám zasekli vysílací streamy a my jsme museli restartovat celý vysílací systém, co je dost poměrně složité. Proto se to stalo a já si myslím, že teď už to běží v pořádku. Tak na tu otázku na vás, pane docente, co budu. Říkáte na tu, to už jste o tom mluvil, ale jestli tam budete. Budu. Jo, a aby se mě bylo snadněji poznat, tak odložím oholení se, jo? Budu mít dlouhý bílý fousy. No, takže vy je nosíte přece furt? No ne, někdy se, já jsem připravený přejít do illegality a párkrát jsem si to zkoušel, a když se oholím, tak mě nikdo nepozná. A dívej si, jak ještě mladý, no tak zase nejsou tak mladý. Ale mám krásnou historku, že když jsem byl v Turecku na konferenci jejich ekonomické společnosti, tak tam přišel ministr hospodářství, já vždycky říkám z legrace, ministr tureckého hospodářství, ono je to vlastně to teď, co turecký ministr hospodářství, ale ministr tureckého hospodářství zní u nás lépe, strašně sympatický chlap to byl, všichni se s ním chtěli fotit, takový svižné něco jako Honza Mládek u nás, jo, poměrně mladý. A on se tak rozhlídl, kolem uviděl mě a říká, ne, já se budu fotit s Marxem. Přišel, objal mě za ramena a má s tím několik fotek, na což jsou velmi hrdé. Takže jste podobný Marxovi. Ano, měl taky bílý fousy. Tak máme tady telefonát, takže já vemu telefon. Dobrý večer. Slyšíme se? Musíme zesílit asi telefon, tady není slyšet. Lepší? Tak, teďka, my jsme tady neměli vytažený telefon, tak povídejte. Dobrý večer, tady je Marek, východní Česky, já vás moc zdravím a chtěl bych se zeptat vlastně hoste na jednu věc. Česká republika, pokud nějak vím, má myslím, že státní dluh, tak cirka 2 jako bilionů korun. A vím samozřejmě, že stát jenom ročně musí poplatit na úrocích cirka 100 miliard korun. A samozřejmě tím jako vyšší je dluh, tak tím samozřejmě jsou jako dražší samozřejmě úrokové sazby za ty půjčky. Nemyslíš, že třeba tomu váš host, že třeba za nějakou dobu výše potom těch splátek bude tak jako vysoká, že to nějakým způsobem tak vážně může ohrozit celý vlastně státní rozpočet a potom budeme splátit nějaké 300-400 jako miliard ročně, že to pak samozřejmě hrozí v případě bankrot státu. Tak to by jsem se chtěl na to jenom zeptat. Děkuji moc a přijde. Naschledanou, poslouchejte odpověď rádi, prosím. Ano, díky. Naschle. Tak pane docente, prosím.
Odpovím, protože konec konců makroekonomii taky učím. Předlužení momentálně nám nehrozí. Hrozí nám spíše to, že některé předlužené země, které jsou vlivnější než my, budou přenášet své problémy na nás. My přitom nevyužíváme všechny možnosti toho, jak se vyrovnávat s veřejným dluhem. Já uvedu příklad. Když je poklidné prostředí, není nějaká inflatická jako dneska, která má příčiny mimo naši zemi, tak centrální banka cíluje inflaci na takových 2%. Říká, že to je nutné, aby lidé měli byli stimulováni trošku k utrácení i trošku ke spoření, protože zase ty úroky se tím jim to trochu kompenzují a ta ekonomika funguje. Otázka je, kam se, kdyby se nepřidávaly peníze do oběhu, peníze tištěné z ničeho, nebo spíše peníze elektronicky přidělované bankám, jejichž výroba nestojí vůbec nic, tak kdyby se to nedělo, tak by byla deflace, to znamená rostla by cena peněz a lidé by si mohli za stejný obnos peněz kupovat více. Takhle o toto přicházejí, jim se znehodnocují ty peníze, ty, které mají v podobě příjmu nebo úspor. A teď je otázka, co se s těmi penězi, které byly vyrobeny zadarmo a které jejich původním vlastníkem v té rozvaze je centrální banka, co se děje a zda je lze využít nebo nelze využít ve prospěch těch lidí v té zemi. Jo, za to, o co ta centrální banka tím cílováním inflace lidí připravila, jo, zda to lze využít ve prospěch těch lidí, proč by se to, a kam se ty peníze podělí. To je velmi zajímavá otázka makroekonomická, souvisí to s regulací globálního bankovního systému, systémem Basel 3 a podobně. A já tvrdím, že tak jako někdo, když řekne, že nelze se dostat k elektřině, kterou vyrobíme u nás jinak než přes Lipskou burzu, a že se nelze dostat k ruskému plynu jinak než přes překupníky, tak to, že se nelze dostat k těmto penězům, tak to jsou všechno lži. Jo? A pokud my zapojíme tyto zdroje do ekonomiky, tak my máme, já bych spíš viděl, že problém mají ty země, které z těchto obrovských peněz tyjí, jo, které jsou nám ukrádány, tak které z toho žijí, protože to nemusí vydržet věčně a jakmile si někdo zvykne žít z cizího, tak má velký problém. My vždycky tady tohle zvládneme. My máme pořád ještě zdravý základ ekonomiky. Já jsem taky někde četl, otázka ode mě, že Mezinárodní měnový fond záměrně zadlužuje všechny státy, které se k němu přihlásí. A tak to tak, že ty dluhy se nikdy splácet nebudou, ale po jak budou se zvedat, ty dluhy samozřejmě se budou zvedat roční úroky, takže za nějakých několik desítek let ten, který stát, zaplatí na těch úrocích třeba dvoj až trojnásobek původně půjčené částky, aniž by se ta základ té půjčky snížil bytě nebo jediný euro. Je to tak? Ano, to je snaha udržet všechny země v koloniální závislosti. Ano. A já bych připomněl jednu epizodu, tak jak my si budeme, když budeme hodnotit Václava Klause, vždycky si vzpomeneme na to, jak eskamotérsky šel tu propisovačku a na tu amnestii, že jo? Ale já bych chtěl zdůraznit v této souvislosti, Klaus byl jedním z prvních polistopadových politiků v těch zemích srovnatelných s námi, který řekl, a konec, splatíme dluhy Mezinárodnímu měnovému fondu, nejenom, že nebudeme žádat zvýšení rezerv, ale my tyhle ty dluhy splatíme a urychleně. To pokud si pamatujete. Jo, a my jsme se z tyhle ty první pasti vymanili. Pak jsme padli do některých dalších. No a teďka si vemte, když tady přišel v loňském roce COVID a byla to situace celosvětová, žádná vláda na celém světě nebyla na takovou situaci ekonomicky připravená. Teďka nehodnotím tu nemoc jako takovou, ale tehdy tato současná pětikolka strašlivě vystupovala strašlivě strašlivánskou kritikou
ve sněmovně a v senátu proti vládě Andreje Babiše, že tuto zemi zadlužuje šíleným způsobem. A přitom já jsem teď nedávno četl pana Stanjuru, takto retikářského ministra financí, že letošní rok bude zaťatá sekera ve výši 330 miliard korun a pravděpodobně zásluhou války na Ukrajině bude těch 300 až 350 miliard korun ten dluh až do konce volebního období této vlády. Tak co si o tom, pane docente, myslet? No tak ten úder z té nákladové strany na naši ekonomiku je hodně drsný, ale já tady ani tak, že bych za to, tu velikou zadlužení, to bych mě na té vládě tak nevadilo. To zatím ještě tady se pohybujeme pořád ještě v přijatelných hodnotách. Mně vadí to prostě, že nerealizuje ta opatření, která jsou možná. To znamená ČEZ a ceny energii, prodej ne přes Lipskou burzu, ona navíc není v Lipsku, obchoduje se přes Prahu, to je čistě úřední záležitost. Brát plyn na základě původních smluv s Ruskem a tak dále. A ta ekonomika by mohla běžet bez větších problémů. My jsme v lepší situaci v určitém smyslu než Německo. Jenomže jak přijde nalámání chleba, tak nám Hobelec pomůže o naše zásobníky plné plynu, protože ty patří Německu, ty nepatří nám. Ano, přesně to? Tak. Ano, takže my budeme kupovat plyn z Ruska uskladněný u nás, jakožto německý plyn, respektive plyn dodávaný z Německa za několikanásobně předraženou cenu. No to je přece absurdní. A to ta vláda má možnost řešit. Jo? Má možnost minimálně pro toto řešení vytvořit domácí podporu. Ale to právě ona neumí. Ona se bude řídit tím, co jí budou říkat ze zahraničí. Ona nemá vlastní mozek. Ona takto byla vybrána. To je vláda bez vlastního mozku. Přesně tak, ona byla přesně těmito lidmi dosazena, aby toto dělali. Další. A když mi někdo řekne, že to není pravda, že to je konspirační teorie, že koordinace mezi tím, co udělal Rychetský ústavní soud, jak se chovala média, že to je čistě náhoda, že tady já vidím nějaký duchy, tak já řeknu ne. Takhle nekvalitní vládu jsme neměli ani za protektorátu, takhle za vládu stavící se proti vlastním zemím, vlastní zemi. To jsme neměli ani za protektorátu. Ano, já to tvrdím taky. Je to nejhorší vláda od vzniku Československa v 18. roce. Tvrdím to tady už od voleb a utvrdil jsem to před volbami. Varoval jsem předtím. Bylo to házení hrachu na zeď, anebo házení perel sviním. A teď znova říkám, to je citát. Další, tady máme SMS-ku. Dobrý večer do studia. Ano, pan Klaus nyní pro mne představuje velice správné postoje v tom, co se děje u nás i ve světě. Stále jeho nezapomenutelné mínus je kuponová privatizace a více kožených. Amnestie se mu též nepovedla. Toto se nedá zapomenout. Dle mého nastartoval začínající odprodej našeho průmyslu a podniků průmyslových. Děkuji za váš názor. Na mé sdělení ptá se Oldřich Bureš. To je opravdu na delší povídání. Já jsem měl šanci být u toho, když se přímo v tom zámku, který patřil tehdy Akademii věd, potom později byl snad restituován, u Labe, co je, že jo, jak se to jmenuje, tam umělníka. Libochovice. Tak tam jsme byli přes noc a projednávali jsme řešení jednoho úkolu. Gačer, řešitelem byl Jirka Havel, můj student, kdysi, jinak později stínový ministr školství a europoslanec, zemřel, bohužel vynikající člověk. On byl šéfem ekonomické komise za sociální demokracii a šéfem Fondu národního majetku také jeden čas, že jo? Čili člověk, který znal tu ekonomii z praktické stránky. A tam jsme se do pozdních večerních hodin vědecky hádali, zdůrazňuji vědecky. Jo? Byl tam i Dušan Tříska, byl tam Milan Sojka, tehdy asi nejlepší ekonom, o kuponové privatizaci. A musím říct, že to vůbec není jednoduché říct, že to byl podvod a dostalo se to do zahraničních rukou a podobně.
Zdůrazňuji, že zase, když to vezmeme srovnatelné země, i Maďarsko a Polsko, nebo Slovinsko, případně Rumunsko, Bulharsko, nedopadly lepší. Nebyly ty výsledky privatizace lepší. Pokud se týká Německa, to Klaus má pravdu, tam západní Německo sypalo do východního Německa celý český rozpočet ročně. No, to se vždycky sad. A stejně to tam nevypadalo strašně dlouho dobře. Jo? Tam západní Německo utopilo obrovské peníze a nedopadlo to tam vůbec o moc lepší. Při vší úctě, já mám hrozně rád Sasko třeba, jo? Drážďany, to je země, která se zvedla. Takže nebuďme tady za to, že by to bylo ta globální ekonomika už fungovala tak, že ta rychlá privatizace byla i svým způsobem jednou z minimalizací rizik. A to říkám jako člověk, který tehdy prosazoval demokratickou formu privatizace, to znamená to, co navrhovala Vlasta Hábová, konkurenci různých privatizačních scénářů, podpora zejména zaměstnaneckých akcí, zaměstnaneckého leasingu, případně i manažerského leasingu a podobně. A samozřejmě to, co se mohlo udělat, to se vždycky jako kibicuje s odstupem času. Těch privatizací typu Technoplyn Linde nebo Škodovka, to znamená zahraniční strategický partner, který to nesprivatizuje jenom proto, aby to zavřel, ale bude tomu chtít dát dlouhodobou perspektivu a mít proto záruky, tak těch podniků mohlo být možná o trochu víc. Ale to je snad jediná rezerva, která v tom procesu byla. Ten proces byl překotný. My jsme až příliš důvěřovali tomu, že nám jsou všichni pomoct. To ať si každý přizná. A dopadlo to nakonec, to mohlo dopadnout ještě mnohem hůř. Já jenom se opravuju, ten zámek se jmenuje Liběchov. Liběchov, ano. No, a je to krásný zámek, byl jsem se tam podívat, je tam, nebo bylo tam asi před 10 lety, tak tam bylo, před tova povodněma vlastně jsem tam byl, tak tam byla nádherná expozice japonských samurajů a japonského umění. Moc se by to tam líbilo. Jo, jo. Tak jdeme na další dotaz. Dobrý večer. Musím přiznat, pane Kapale, ať příznivec ženského elementu v úřadu nejvyšším, vám trochu dávám za pravdu. Čtu-li ze zpřízněného webu toto. Trasová. Jsem připravena zahájit jadernou válku. Britská ministryně zahraničí Liz Trasová na Nové republice to psala. Já jsem to tam tady už říkal. A jinak je to největší kandidátka na novou premiérku Velké Británie. Ta agrese některých žen, političek, člověka děsí. O paní Čaputové se nemá cenu ani zmiňovat. Co na to říká váš host, pokud to zachytil? Děkuji, pěkný večer, Marian K. ze Severní Morava. PS, v sobotu jsme na místě a děkuji za paní Hanku Z. Tak já totiž tvrdím, že neznám jedinou političku, ženu v nejvyšších patrech politiky, která by byla opravdu která by byla dobrá. Většinou to jsou dámy, které škodí. Tak co si... No tady musím polemizovat. Já si myslím, že britská premiérka, ta opravdová britská premiérka, Margaret Thatcherová by takovou hovadinu nikdy neřekla. Margaret Thatcherová by to nikdy neřekla, na druhou stranu zprivatizovala veškerou veřejnou dopravu, takže se Britové vůbec nedostali k tomu, aby se mohli zaplatit ty ceny na ty veřejné dopravě. Takže první, co po odstoupení Margaret Thatcherové musel udělat John Major, bylo, že znovu zestátnil, to znamená odkoupil privatizovanou kompletní veřejnou dopravu. To znamená od letectví, znova tam byly British Airways, přes železnici, lodní dopravu. To ona přeháněla, ale v geopolitice by takový šílenosti prostě nedělala a ty její vztahy s Ruskem, nebo ještě předtím se Sovětským svazem, později s Ruskem, byly na racionální úrovni.
A to, že některé rádoby političky dneska budou schvalovat, že když už se nám nepodařilo zabít otce, tak aspoň jsme zabili dceru. Jo? Ona přitom vůbec neví, že ten otec byl spíše filozof, jo? Sice konzervativní, ale, a velký vlastenec, ale rozhodně to nebyl žádný fašista, jak se dneska tady říká. Jo? To byl skutečně přemýšlející člověk, kdybychom v tom jeho díle něco, co by porušovalo nějaká lidská práva, velmi obtížně našli. Jo? Možná teda, že nějakci ti duhoví by tam něco v tom jeho díle našli, ale prostě zavraždit člověka jenom protože je přemýšlivý filozof, který interpretuje určitou filozofickou tradici, a když to odnese jeho dcera, tak říct, no ale aspoň tohle, tak to svědčí o naprosté ztrátě smyslu. A navíc je to souběh několika trestných činů, to má ten Jirka Vyvadil pravdu, když to podrobil právnímu rozboru a dál na ní příslušný oznámení. No, ono to stejně nebude nic platný, protože to hodí pod stůl. Jenom ještě připomínám. No, oni budou zavírat, když někdo řekne, ale asi ten Putin tu slinivku nemá, protože už měl mít třikrát a na slinivku se zpravidla umře do 2 let a on teda ještě pořád je živý, asi přece na tom nebude ze zdravím tak špatně, tak vás zavřou za to, že propagujete Putina, jo? Ano, to je tady je to paradox, jako to bylo za okupace, já to tvrdím pořád. Ještě k té paní Thatcherové, ona taky varovala před vznikem Evropské unie a řekla, protože já se snažím být objektivní, řekla, že jakmile se Velká Británie začlení do Evropské unie, je to, a vznikne Evropská unie jako taková, je to konec Evropy, jako ji známe. To řekla Margaret Thatcherová. Na druhou stranu, to se vydává za pravdu, zeptejte se na působení paní Thatcherové z Kotu a Iru. Ty ji nemůžu ani cítit, ale... No. Ale jo, tak a kdybych se zeptal z Cargille, jak likvidovala tu stávku horníků, ano, když tam ano. Zase to našim horníkům v Severočeském kraji se ani nesnilo to, co všechno ona jim poskytla, jaké rekvalifikace, jaké odstupné a tak dále. A přesto oni tam stávkovali a ona teda tu stávku potlačila dost tvrdě. Ale mě si získala jednou věci, tak já se vyznám ze svého, proč třeba jsem uvedl jako pozitivní příklad. Bylo jako dlouho, se to oznamovalo v naší televizi, to ještě bylo za socialismu, byla na návštěvě v Moskvě, mimo jiné velmi úspěšné vzájemně, ještě za Gorbačova a v období té perestrojky a byli tam 3 novináři, 3 špičkoví novináři, že bude diskuze 3 špičkových novinářů a Margarity Thatcherové. Tak jsem říkal, to může být zajímavý, díval jsem se na to. Oni se schovali jako chuligáni, skákali do řeči a ona v klidu se na každého usmívala, odpovídala věcně, oni to ideologizovali, ona používala věcné argumenty a byla něco jako když D'Artagnan bojoval proti těm 3 gardistům, jo? Měla převahu. A to zase si vážím, protože oni tam dali výkvěce žurnalistiky, ale předvedli teda velkou ubohost mezi náma. Já byl mimo jiné velmi zklamaný tou intelektuální úrovní, on moc řík jenom dobré, ale tou intelektuální úrovní Gorbačova okolik. Já jsem je měl možnost poznat, ale to nebylo jenom to, že Gorbačov byl naivní příliš nebo něco podobného. On strašně věřil v lidský dobro, on věřil, že se to všechno povede a nakonec z toho vznikl ten vtip, to víte, jak se řekne holandský pěrestrojka. Nevím. Schoven do choven. ano, oni chrochtají. Ano, je to pěkný. No jinak teď nedávno zemřel Michail Gorbačov v 91 letech. Zemřel a je uctíván ve Spojených státech a nenáviděn Ruské federaci. Já bych byl pro obě krajnosti, on odolal řadě pokušení, že by byl super čistý, to ne, ale on třeba jako ruský vlastenec byl i do pozdního věku, že se, on prostě neměl na tu roli, kterou, do kterého dali. To je vina spíš toho přestálého politbíra,
než samotného Gorbačova. Oni vůbec na to nepřipravili, na tuhle tu funkci. Jo? Ono to, bylo... Ano, ono to neměl, Pepík Skála říká, že byl řízený Rajzou. Čili já jsem proti oběma extrémům, jak proti uctívání, to je jak když uctívají Havla v podstatě. Ano, ano. Já si myslím, že pro mě Gorbačov byl o něco lepší než Havel a rozhodně bych byl proti jeho demonizování, protože on určitou zodpovědnost a o tu úctu k i k národním tradicím a tak dále, tady tohle měl, takže buďme tady v těchto věcech zase spravedliví a ne, dopouštějme se určitých jednostranností. V té geopolitice se mnohokrát zastal Ruska, samozřejmě s tím Putinem asi byli dva kohoutí a to jeden kohout už hodně vypelichaný a druhý, který teda nese zodpovědnost za celý ten dvůr, že jo? Takže tam ta situace byla potom trochu jiná. Jdeme dál. Dobrý večer, ráda bych se zeptala vás obou na Jiřího Paroubka. Jaký by byl podle vás prezident? V nedávném rozhovoru se vyjádřil, že kandidaturu zvažuje. Děkuji za odpověď, zaví Pavlína Střince. Já jsem dneska četl, že i Jiří Paroubek kandidaturu na prezidenta již ohlásil. No tak takhle, kdybych měl vybrat mezi Paroubkem a generálem Pavlem, tak dám přednost Paroubkovi. Paroubek je specifická osobnost, my jsme nikdy nebyli jako v nějakých super pozitivních vztazích, ale vždycky, myslím, jsme byli ve vztazích, doufejme, normálních. Já, když nastala krize v sociální demokracii po té, co se sociální demokracie nedostala do parlamentu, což je velká škoda, to je objektivně tady vypadly dvě historické strany, které v tom parlamentu byly od vzniku republiky, ať už teda samostatně nebo sloučené, když to řeknu takhle až provokativně. To je obrovská, jo, to je obrovský problém České republiky. A po té krizi, když se mě ptali, kdo by měl být předsedou strany, tak jsem říkal, jediný, který by byl schopen vrátit v nejbližších volbách do parlamentu, je Jiří Paroubek. Bohužel bylo nereálný v tomto smyslu něčeho dosáhnout. Jo? Ale já jsem o tom dodneška hluboce přesvědčený, že stále ještě v tuto dobu je to jediný člověk, který by byl schopen sociální demokracii do parlamentu vrátit. Jediný. A vím, o čem mluvím. Já zase si vážím pana Paroubka. Nemusel jsem ho pro spoustu jiných věcí, ale on před volbami v roce 2006 prohlásil, že pokud se ve volbách nedostane sociální demokracie do vlády, takže rezignuje. Tehdy, jestli se pamatujete, pane docente, to dopadlo 100-100. Byl to pad, ale obě strany, jak ODS, tak sociální demokracie dostali 37 na nějaké drobné procenta. Nikdy za jiného dalšího předsedy sociální demokracie takto vysoký volební výsledek nikdo nedosáhl. Tehdy se uplatili dva. Jeden se uplatil, druhý se zastrašil tím, co se na něj vědělo. To byl Dalík tehdy. Myslím, Pohanku a Melčáka. Melčáka uplatili 13 miliony. Na Pohanku věděli něco ošklivého, takže za co bych šel sedět. Takže, a nebylo to majetkový trestný čin. Takže oni potom nakonec hlasovali pro toho Topolánka a Jiří Paroubek jako správný chlap, a to jsem ocenil, rezignoval na funkci předsedy sociální demokracie a tam začal, pane docente, podle mého názoru, sešup až do současného, řekl bych, nicoty. Ono těch příčin toho sešupu bylo víc, ale je potřeba také vědět, že v tu dobu měla jako hlavního marketingového lídra americkou firmu, tou americkou firmu, která udělala Jelcina, jo, aby bylo jasný. Tuto firmu tam přivedl sám Paroubek a ta firma mu potom radila tak, že ho v podstatě dotlačila k tomu, aby rezignoval taky. Kdo s čím zachází, s tím taky schází. Já si myslím, že tam se dopustil určitý chyby. Jo, za prvé, že neměl s touhle firmou spolupracovat, ale za druhé neměl zase podlehnout nátlaku té firmy.
No, stalo se. No, tam taky... už bylo připuštěný. My jsme se stali prostě... My místo toho, aby jsme dělali politiku na základě naší vlastní tradice, tak my spoleháme, že nám někdo pomůže. No tak to jako, to ne. To, se slabšíma se vždycky vydrbe. Se slabšíma, to je ten, kdo je vlivnější, tak je se vždycky bude bezohledný a vždycky ho podrazí. To přece nikdy nebylo tak, že ten mocnější by pomohl tomu slabšímu. Máme tady další SMS-ku, trošičku protáhneme, protože jsme kvůli technickým problémům začali s vysíláním později, tak od těch 10 minut nebo 12 minut to protáhneme. Jestli vám to nevadí, pane docente? Mně ne, ale aby se na nás někdo nezlobil. No, určitě ne. Dobrý večer, pánové. Je to tak, Václav Klaus chtěl uzákonit vyrovnaný státní rozpočet, ale nepovedlo se. Zítra posílám příspěvek. Zdraví vás, Michal 62. Děkujeme, pane Michale. Tak, co... taky děkuju. No, to je v pořádku. To byl Václav Klaus s tím přišel, ale já, co jsem se zajímal trošičku o tu politiku, tak ono bylo ve světě velmi málo zemí, které dokázali hospodařit s vyrovnaným, natož s přebytkovým rozpočtem. Třeba Spojené státy americké od prvního prezidenta George Washingtona se zadlužili u amerických bank. Jediným prezidentem v celé historii Spojených států byl Andrew Jackson, který za 8 let svého, já bych řekl, že skvělého prezidentování, taky to byl jeden z hrdinů boje proti za samostatnost proti Angličanům, tak ten za 8 let, když končil, předával Spojené státy s přebytkem, to bylo v 19. století, polovině nebo koncem druhé třetiny, s přebytkem 35 milionů dolarů. To je dneska asi jako 50 bilionů. A tehdy to rozdělil podle lidnatosti všech unijních států ty peníze a následující prezident a všichni ostatní už jenom Spojené státy zadlužovali. Takže to je jenom taková perlička, že to byl jeden za těch více jak 200 let. Jiná situace vznikla, jakmile byl zrušený zlatý standard, jakmile skončila směnitelnost za zlato, ano. Tak bylo možné vytisnout, kolik chceme, a místo zlata byl záložní měnou označen dolar. Tak co to znamená? Že všechny země musí mít v rezervách centrálních bank dolar, to znamená, já můžu to tištění dolaru rozpouštět do celého světa, jo? Ano. To také, když budu vypouštět něco do rybníku, byť i třeba velkýho ďářka, který mě teďka napadlo, anebo když to budu vypouštět do Tichého oceánu, tak přece je, když tam vypustím stejné množství, tak v jednom případě se mě ta hladina zvedne, v druhém případě to nikdo nepozná. A Spojené státy byly financovány tím, že si tiskli dolar z ničeho. A nejenom to, to je obarvený dolar. Tam se ví přesně elektronicky, kam ten dolar, do které země šel. A když se řekne, tahle země je v nelibosti a ty dolary, co jsme tam vypustili, tak nemají žádnou hodnotu, protože je nikdo nevezme, ani my už je nevezmeme zpátky, no proč bychom vrali, když si je můžeme vytisknout. Jo? Vzniká úplně jiná geopolitická situace. A to je zase na další téma, že ten svět se dneska štěpí na ty země, které se s tím smířují. Dneska už je to vlastně jenom Evropská unie, Austrálie a Nový Zéland, plus pár exotických zemí. Ale jinak dneska celý svět hledá alternativu a chce svoji ekonomiku budovat na vlastních základech. To je ten BRICS a dneska je to skoro celá Afrika a tak dále a ten svět se polarizuje jinam. A najednou se začíná zjišťovat i v té Americe, že už toho dolaru nemůžou si takhle emitovat elektronicky, jak chtěli, že jim tam hladina cenová tam roste velmi nepříjemně, tak se to snaží různými mechanismy importovat do Evropy, ale protože Evropa je malinká, to není žádný velký ďářko, ta Evropa to je tady padrický rybník, když to řeknu takhle, že jo? Tak tady už ta cenová hladina taky začíná růst nahoru, jo?
A pokud se týká té inflace, tak ona je daná na jedné straně zdražováním cen surovin, ale to je ztráta kupní síly dolarů v podstatě. Čili když se řekne, jak je ta inflace, jestli je poptávkou tažena nebo náklady tlačena, tak je to samozřejmě globálně poptávkou tažena, ale přes dolar. Ale v těch konkrétních zemích se to projevuje jako importovaná inflace, náklady tlačená, jestli jsem to řekl takhle ve stručnosti slušně. Ano, ano. Takže mám tady další dotaz. Dobrý večer, pane Kapale, pane Valenčíku. Mně pan Klaus starší vypadl z oka, když řekl v 90. letech, že špinavé peníze nezná. Naschledanou, Tomáš z Vysočiny. Ano, to si pamatuju, že to řekl. Já znám Klause zhruba od roku 83 a 80. A kolikrát my jsme se pohádali dvakrát na otevřeném fóru, tak jsme se pohádali na půdě mladých ekonomů. On nebyl teda už mladý ekonom, ale Michal Mejstřík, co by šéf mladých ekonomů, organizoval zajímavé diskuze. A já jsem v těch diskuzích dostal na flákáno a on se choval arrogantně a já ho neměl rád. Ale já jsem řekl jedinou věc, že je to jediný člověk, který v té politice zraje a všichni ostatní zblblí. Jo. Ano, on to je jeho, víte, ještě jeden takový axiom, abych tak řekl. Ono se velice jinak hovoří mimo politiku, mimo funkci a jinak ve funkci. Protože člověk, který je mimo politiku, tak může říkat to, co si jako politik ve funkci dovolit nemůže. Teď si vzpomeňte jenom, pane docente, jak bouřlivě a hřímal tehdy opoziční Zaorálek ve sněmovně v tom předpokládaném budování amerického radaru v Brdech. Já jsem tehdy poslouchal tu sněmovnu a říkal jsem, no já bych to, ta slova toho Zaorálka podepsal bez jediné změny, protože říkal přesně to, co jsem si myslel já a většina národa. Jenomže potom se dostal do vlády, byl ministrem zahraničí a dělal věci a přijímal opatření, které úplně v podstatě popíraly to, ty teze, které říkal předtím. Takže tady u toho bych já osobně tedy aspoň trošičku bral v potaz, že Václav Klaus už je přece jenom 10 let mimo politiku a jako mimo politik si může dovolit říkat mnohem více a mnohem ostřeji, než jako politik ve funkci. Není to tak? Ale Klaus i jako politik ve funkci už v tom návratu, když ustál to Sarajevo, tak už tam došlo k té změně. Jo? Pokud se týká Zaorálka, mě zklamal v tom roce 2014, kdy se to dalo ještě zarazit, to, co se děje na Ukrajině. Ano, ano, ano. Tam on se přidal na tu stranu těch, kteří nechtěli vidět, co se tam děje a myslím si, že tam se přehazovaly výhybky, jo, a já jsem nečekal, že on udělá tolik neúplně správných kroků. Jinak on patří těm lepším v sociální demokracii. Jo? Ano, právě proto mě tak zklamá. Ale teď ještě další věc, pane docente. Já jsem prosazoval, když odešel Jiří Paroubek, tak po něm přišel, jestli se nepletu, pan Sobotka. A tehdy se tam zvažovalo v ČSSD, aspoň takové jsem měl informace, že by eventuálně mohl vést sociální demokracii David Rath. A proti Davidu Rátovi se zvedla vlna nevole. A já jsem z toho vyvodil, z těch informací, které jsem v té době měl, že David Rath byl velice schopný, velice chytrý člověk. Já jsem s ním dělal asi 5 nebo 6 rozhovorů a seděli jsme spolu taky 2 hodiny nebo 2,5 hodiny. A nebavili jsme se jenom do novin, ale bavili jsme se i jako soukromně, tak oni se ho potřebovali zbavit. A najednou se tady vyvrbila ta kauza Rád. Přitom já jsem měl tehdy spojení na vysoké policejní orgány a dostal jsem, teď už to můžu říct, informaci o tom,
že v těch údajných 7 milionech korun v té krabici od vína se ani na jedné bankovce nenašly otisky prstů ani Davida Ráta, ani nikoho jiného z těch obviněných lidí. A navíc tam chybělo 7 minut ve povinném videozáznamu té zadržovací akce. A tehdy ve sněmovně Davida Ráta potopil, víte kdo? Zaorálek. No, ale Zaorálek se hrál negativní roli v té první volbě prezidenta, Zemana prezidentem. Ano. Čili on částečně byl, on je dost inteligentní kluk, ale asi je, má nějaký ty medveďáře, kterým nakonec vždycky podlehne. No. S tím já nic neudělám. Rád byl talentovaný, sebevědomý, asi by se sebou nenechal rozhodně ne jako tahle vláda, že jo, to je naprosto Rád, to je úplně z jiný cenový kategorie, jo. No právě proto ho potřebovali zlikvidovat. Do jaké míry nedocenil situaci a byl příliš velkorysý ve vztahu k sobě a případně i financování strany a do jaké míry to bylo všechno jenom blamáž a hra, to já nedokážu posoudit. Opravdu to nedokážu, ale byly tam indicie, já jsem se tomu věnoval pár článkama tehdy na svém blogu, že ty některé věci neseděly z toho, jak byl obviňovaný a jak to probíhalo. Vůbec to nesedělo, ano. Dělat z něho toho Hannibala, kanibala, tak to teda bylo úplně absurdní divadlo. Za prvé, za druhé, zatím byl, jestli se dobře pamatuju, a vy určitě taky, tak zatím byl Kalousek, který měl velmi dlouhé a má velmi dlouhé prsty a velmi dobré konexe. A má je pořád, protože ten Rychetský, co udělal, to byla Kalousková práce. Tak ten tehdy chtěl privatizovat tu největší českou pojišťovnu VZP a chtěl, aby ji schramstnul jeho kamarád Chrenek, který už má nějaký jiný. David Rád se tehdy přímo ve sněmovně proti tomu postavil, měl tam perfektně připravený projekt s čísly, daty, kde jednotlivě ty uváděl ta fakta, byla to faktologie a bylo to tak přesně připravené, že Kalousek sklapnul a sněmovna tehdy tu privatizaci odmítla a už se také k ní nikdy nevrátila, k té privatizaci VZP. Tehdy v kuloárech Kalousek řekl, a to mám z těch kuloárů, já tam u toho nebyl, takže tak, jak jsem to slyšel, tak to říkám. A teď už to můžu říct, protože ten člověk, který tam byl ve vysoké funkci, tak už je napravdě boží. Kalousek, který prohlásil, toho bude stát krk. A krátce na to... No dobře, to se říká, jo, to mohl myslet jako licitaci, ale to, že se neměli rádi, to je zřejmé. Samozřejmě dneska v tom nejbližším okruhu člověk obratnej a přemýšlející typu Kalouska, tak tam vůbec není. To je právě ten problém současný ty architektury, ty reprezentace moci. Ne skutečně moci, ale té jejich vizualizace, té jejich reprezentace. Pokud se týká Kalouska, já se domnívám, že přesto všechno měl být více vlastenec, tečka, nebudu to dál rozvádět. Ano, je to tak. Z jeho inteligenci být, dopustit to, k čemu došlo, tak já bych neměl klidný spaní. Tak on to klidný spaní zřejmě má, protože on je vylejvací. To nejde. Jednou bude sám se sebou zpětně se na sebe dívat a on mohl naší zemi pomoct. Mohl a neudělal. Jo? Ano, mohl a neudělal. Poslední dotaz, pane docente. Když jsme splnili Kalouska. Miroslav Kalousek si vůbec nebral, jako zakladatel TOP 09, tak si vůbec nebral servítky o současné předsedkyni TOP 09 a předsedkyni sněmovny paní Markétě Adamové Pekarové, když prohlásil, že v TOP 09 takhle hloupý člověk ještě snad ani nebyl.
Tak jak se na to díváte? A ona se s ním chtěla dát do představte si, že Pekarová se hodlala pustit do polemiky s Kalouskem. Já jenom k tomu dodám, že a to se jich najednou sešlo pod jednou strakovskou střechou. Že jo? No, že? To já jsem, to byl takovej, on to byl Abe, Bayes, před minulým století. A matematik. A on se zabýval otázkou, že když padne nějaká posloupnost čísel v kostkách, když se háže, jaká je pravděpodobnost, že ty kostky jsou cinknuty. Tomu se říká Bayesovská pravděpodobnost, je to nádherná úloha, jo? Že když mě padne třeba 6 šestek z 10, jestli ty kostky jsou cinknuty, tam bych se zbytečně rozčiloval, to ještě nemusí být. Proto je jenom nějaká ještě reálná pravděpodobnost. Ale když je to jednaku 100 milionů, tak to už asi není. A on to měl spočítat. A já si kladu otázku, jak je možný, že nejen v naší zemi se sešlo ve vládě opravdu tolik lidí, já teď nevím, jak to nazvat, já to nechci nazvat pejorativně, ale kteří jsou nekvalifikovaní, neumí používat mozek, spolíhají na to, co se jim řekne. To je opravdu unikát, ale pozor, ono to není jenom u nás, to je na Slovensku, to je v Bulharsku, to je v dalších zemích, to je ve Finsku, to je v té Británii, to je mimo hranice Evropské unie, jakoby ani to oddělení se od Evropské unie o tom nechrání, no teď to je samozřejmě dosazovaný ze stejného centra. No ano. A teďka já se ptám, aby Bayes by řekl, no to je jasný, to už je ta kostka, ta už je nějak cinknutá, tak si položíme otázku, čím je cinknutá, ale to je tak domácí úkol, nemusíme vyřešit všechny problémy v rámci jednoho pořadu. Tak a poslední tady SMS-ka a tím budeme končit, pane docente. Píše nám Dan z Olomouce. Dobrý večer, pánové. Víte o tom, že vznikla nová politická strana? Jmenuje se to Netop 09. Netop, to je dobrý. Ano, mně se to taky líbilo, proto jsem to přečetl. Právě jak si Pekarová říkala, že no tak budeme topit na 18 stupňů, jak jsme dva svetry. Jo, to ještě je dobrý, mě děsí jiná věc. Ještě když přijde nařízení, že budeme pod pokrývkou spát minimálně dva, že já dostanu nařízený spát s manželkou pod jednou přikrývkou. To už bude hustý. To ještě bych nesnesl, jo. Ty mám celkem rád, ale teď si představme, že singlům bude doporučeno, aby si vybrali podle těch 86 pohlaví nějakého partnera. No, to je neřešitelný. Můžete se kontrolovat, jestli žijí pod jednou přikrývkou při nejmenším dva, jo, tak to ještě by ta možná ta současná vláda byla schopna vymyslet. To jo, tak jo. Pane Valenčíku, děkuji za to, že jste si na nás udělal čas. Vám, vážení posluchači, se omlouváme za počáteční problémy a jenom takovou, no to si nechám na pondělí. Takže teď o tom nebudu hovořit. Ještě jednou vám poděkuju. No a já se zase za nějaký čas ozvu, abychom si popovídali. Dobrou noc. Dobrou noc a pevnou naději. A pevnou naději, tak. Vážení přátelé, to bylo dnešního pořadu s docentem Valenčíkem všechno. A zítra od 19 hodin si budeme tady zamýšlet s inženýrem, ekonomem také Karlem Jankem. Ne o ekonomii tentokrát, ale budeme se zamýšlet o tom, co by mělo přijít po kapitalismu za systém. Takže od 19 hodin. Dobrou noc.